Ahoj, my vás tady vítáme na stránce Detoxikuj život a protože jsme měli od vás zpětný reakce, že nás neslyšíte, že tam něco začalo hůčet, tak doufáme, že teď už nám spojení funguje, že to bude v pohodě a my naše povídání začneme ještě jednou. Takže pro ty z vás, kteří přijdete nově, dobře, pro ty z vás, kteří jste se dívali na těch prvních 20 minut, tak klidně teď si dejte 20 minut. Odfuk a pak se můžete k nám připojit. A nebo si to můžete poslechnout s náma ještě jednou. Poslední rok od vás dostávám opravdu velké množství mailů. A píšete mi, Baru, kdy zas budeš přednášet, Baru, kdy bude workshop, Baru, kdy bude nějaký seminář. A já vám řeknu na rovinu dvě věci. Za prvý mě trošku otrávila ta doba, která tady nějakým způsobem prochází a o který já se moc zmiňovat nechci, ale ovlivnila spoustu věcí. A druhá věc je, že jsem se stáhla trochu do ústraní, protože, jak víte, jsem napsala teďko druhou knížku a tento rok mi vychází další dvě, takže opravdu se snažím tvořit a na to potřebuju klid a spoustu energie. Přesto jsem půl roku, když jsem jezdila po České republice a sdílela jsem to s vámi ve stories, tak jsem se snažila najít nějaké místo, ke kterému bych měla vztah, kde by byla dobrá energie, kde by zkrátka jsem cítila, že bych něco takového chtěla dělat. A to místo jsem našla a je až absurdní, že je to kousek od mého rodného města, tady v Krušných horách. A musím říct, že to je pohádka, ale k tomu se dostaneme později. Já mám tady Ondru. Ahoj. Ondru Bulu, který je provozovatelem Krušnohorského dvora už 12. rokem. A dneska bych vás s ním chtěla seznámit, protože bude mít svou neopominutelnou roli na mých workshopech. A chtěli bychom s vámi sdílet jeho příběh, abyste tak, jako znáte mě, abyste měli šanci i poznat člověka, který by s vámi nějaký ten čas strávil a já myslím, že by to bylo extrémně přínosný. Takže Ondro, ještě jednou, ahoj. Ahoj. Já tě tady moc vítám. Já ti děkuju za pozvání. Já tam mezi tím koukám, no vidím, že odezva je, že jsme slyšet. No tak to je super. Tak super. Takže už jsme slyšet a předpokládám, že jsme i vidět. A ještě nám někdo napište tiskace, že to nešumí, aby jsme věděli, že to opravdu nešumí a že z toho budete mít požitek. Je to v pořádku, děkujeme. Tak jo, takže ještě jednou, Ondro, tě tady vítám v projektu Detoxikuj život. A chtěla bych se tě zeptat, ty jsi vlastně tady začínal zhruba před 12 lety. Mm-hmm. Mě zajímá ta doba před těmi 13 lety. Ano. Co se ve tvém životě stalo? Jak jsi žil, jak jsi na tom byl fyzicky, jak jsi na tom byl mentálně? A co se postupně začalo dít? Že se to vlastně začalo měnit, protože Ondra je ten člověk, u kterého se dá říct, že se zbortily jeho životní kulisy a začal žít úplně jinak. Dobře, takže já to pro ty, co už to slyšeli, tak to zopakuju a určitě začnu. Asi nevadí znova od začátku, dobře. Mně je 41 let a vlastně začalo se to měnit před těma 11-12 lety, kdy jsem vypadal trošku jinak než teď, měl jsem 100 kilo, teď mám 80, na výšku 187 cm, si myslím, že těch 100 bylo, tenkrát jsem si myslel, že to je fajn, že je to v pohodě a dneska po těch letech vím, že to v pohodě nebylo. Myslel jsem si, že jsem prostě v nějakém standardu a asi to tak jako v těch 30 letech si to člověk myslí a když to tak sleduju dneska okolo sebe, tak myslím, že to dneska mají lidi už jako standard úplně, mm-hmm. Bohužel. A často se rozlížím okolo sebe a sleduju to a je mi to jako líto. Tak asi ale nepředpokládám, že by si řekl, že jsem tlustej. Asi to jsi v té době ne. Jo, době ne. Asi v tu dobu jako občas mi to někdo zmínil, tak jsem tak jako říkal, no tak asi trošku jo. No, tak ale jakoby vyroste druhá, třetí to tvůj hlavní problém. Ne, ani jako hlavně mentálně mi to nevadilo. Mm-hmm. Co se začalo dít? Začalo se dít to, že jsem nějaký moment někde seděl a začala se mi točit hlava, mm-hmm. což se mi nikdy nestalo, jako v sedě, to, že vstanu rychle, no nižší tlak, tak to se stane, ale prostě to, že se mám jako z ničeho nic,
se ti začne točit hlava, chvilku takové jako opo, to opocení, jako, tak to mě jako vystrašilo. Nejsem hypochondra, ale vystrašilo mě to. Mm-hmm. Nějak jsem to přešel, za minutu to odešlo a stalo se mi to pak ještě několikrát. Takže jsem prostě vyrazil k lékaři a kde teda mi, než jsem to přikládal tomu, že to může být něco bloklýho třeba v krční páteři, což se vyloučilo, takže by klasicky odebrali krev a zjistili, že mám prostě stučnělý játra. Diagnóza stučnělá játra. V té době jsem v životě neviděl, že něco takového jako existuje a myslím si, že když půjdou lidi dneska normálně na krev, tak jim tohle to určitě nezjišťujou, protože prostě ten, jo. Ale cítil ses unavený, nebo? Jo, určitě. V té době, jako, ač mi bylo 30, tak jsem se cítil určitě hůř, než když to, takhle to jako dlouho, ale dneska se cítím daleko svěží a víc jako plný energie, než tenkrát. Slyšej nás, pořád. Že vlastně mě to v tu dobu bylo i jedno. Já jsem jako si cítil, že jsem normální a v nějakém normálu a v pohodě. Nicméně doktorka mi řekla, máte stučnělý játra, tady máte prostě nějaký léky a ty budete zobat třikrát denně a měl byste zubnout. Uh-huh. A to bylo celý. Takže jsi začal zobat léky. Ano, já jsem zobal léky, ale už tu chvilku mi to bylo, jako řekni, tak jako když budu zobat jenom léky, asi to není úplně jako ono. Tak už možná v tu chvilku, už tenkrát v tu dobu jsem věděl, že jako to není jak se jako lék jako nevyléčí, že prostě nějaká příčina, ta příčina prostě nikde jinde, jo, ale tak k tomu si člověk pak nějak dojde. Takže jsem si koupil tenkrát starší nějaký první kolo horský. Ne, ještě ne? Tam je jeden milník, co jsi teď zapomněl určitě, kouření. Jo, kouření, ano. Ano, já jsem v té době kouřil, to jsem zapomněl říct. Kolik? 10-20 denně krabičku, někdy víc, někdy méně. Klasika, první cigáro ráno. V autě cestou do práce, na lačno a druhý u kafe a tak už to jelo dál. Takže v ten moment jsem přestal kouřit, já jsem tenkrát nějak ještě onemocněl, jsem doma, angína týden a prostě doma jsem nekouřil, takže jsem po týdnu si říkal, tak už jako to zkusím nazvat. Já musím říct, že si tenkrát pamatuju, že mě to nějak ani jako nebolelo, to přestání kouřit, jo? Že to nebylo, že bych používal nějaký žvejkačky a náplasti a takové věci, prostě jsem to nějak, se mi to překlopilo. A já jsem přestal kouřit a samozřejmě se to jako neslučuje s tím zhubnutím, jo? Že člověk má pak víc chuť na jídlo, že jo? Takže, ale nějak ta cesta jako začala a já jsem začal jezdit na tom kole, ne moc tenkrát, ale prostě člověk se tak nějak snažil víc hejbat, možná cvičit, si přesně nepamatuju, ale jak se člověk začne hejbat, tak to se prostě cítí líp. Já jsem, ještě musím říct, že já jsem jako mladý do nějakých 16-17 hrál aktivně tenis závodně, takže já jsem byl hubený, sportoval jsem, ale pak prostě mezi tím 20. a 30. rokem se to tam někde postupně jako zvrtlo, ztratilo v nějaký jako pár pařeb a takovýhle ty klasický jako telecí léta, jo, mladý, takže prostě jako nebyl problém vyrazit v pátek i v sobotu a prospat jako den a víkend, jo, tak. To zná asi víc lidí. To zná asi víc lidí, ono to pak přišlo samozřejmě i s prvním dítětem a potom taky zásadní moment asi je ten, že vlastně já jsem v té době, kdy se tohleto stalo s těma stučněma játrama a podobně a začal jsem vzít na kole, tak jsem začal vlastně tady na Krušnohorském dvoře provozovat hotel a restauraci a golfové hřiště. No pak se blížila tvoje svatba. Tak. Pak se blížila moje svatba a... Předpokládám s maminkou dítěte. Ano, přesně tak. Kolik už bylo chlapečkovi? Dvouletý syn, dneska mu bude skoro 11. Tenkrát mu byly dva? Ano, tenkrát mu byly skoro dva roky. A měli jsme asi měsíc před svatbou, když se teda stala tragická záležitost, kdy mi se tragicky umřel můj nejlepší kamarád a můj svědek. Takže následovalo... Kontro, kde tě zastihla ta zpráva? Kde jsi byl? Vzpomeneš si? Jo, byl jsem doma a volal mi můj velký kamarád a on mi říká, slyšel jsi to, nebo viděl jsi to, nebo... A cítil jsem z toho hlasu, že něco není v pořádku. To jako vím, že on takový je, že prostě něco není v pořádku
A že viděl v televizi přes celou obrazovku prostě toho našeho kamaráda, že se pohřešuje. A on tenkrát byly záplavy a on prostě si vzal kaják a jel v Plzni na rozbouřenou řeku. A ač to byl velký sportovec a všechno, tak prostě bohužel se stalo to, co se stalo a prostě zmizel. Takže... Jak jsi to vnímal? Jako tu informaci? Máš to nějak... No my jsme furt do poslední chvíle doufali, že se někde objeví, že se prostě někde opraštěl strom a že někde prostě blouzní a někde prostě se objeví, jako že prostě třeba ztratil paměť a za jak dlouho to potvrdili? Za 15 dní. Až za 15 dní. Až za 15 dní, kdy jsme jako jezdili dost často do té Plzně z Teplic a prostě jsme dělali s tou naší partou kamarádů, jsme dělali prostě takovej ten, ty rojnice a hledali jsme ho, no, kdy to šlo, ale samozřejmě každým dnem se to jako stávalo větší a větší realitou, že... Takže 15 dní si vlastně žil v té nejistotě, jo, měl ses vlastně ženit a mezi tím se dělo tohle. Jo, přesně tak, no, jako v tu chvilku si myslím, že už ta svatba asi nebylo úplně to nejdůležitější, co jsem v té hlavě jako v ten moment měl, jo. To prostě se přepneš jinam úplně a měl manželku a 8měsíční dceru, takže prostě jsme všechno tu energii tam vedli, no. A... Jak dlouho jste byli kamarádi předtím? Kolik let? Nebo no, znali jsme se od malá, no, možná od střední školy prvák, takže nevím, od 12, 13, teď to dokážu spočítat. Takže 20 let asi určitě, no. Ale byli jsme taková ta stejná krev, taková prostě jako ten stejný humor, jako prostě... Prostě to fungovalo. Prostě to fungovalo, no. A... Takže to se stalo, svatbu si zrušil. Ano, svatbu jsem zrušil, protože prostě to jako na to nebyla nálada někde veselit, nebo prostě to není věc, která by nepočkala. Teda je to věc, která by počkala, prostě jsem to správně. Není to věc, která by nepočkala. A nicméně teda byl to vlastně jako i krok, že já jsem si vlastně v tu chvilku uvědomil jak tu realitu života, že jsme tady jako... tu pomíjivost té existence. Tak, že ze dne na den se všechno může změnit a není úplně třeba dělat věci, které člověk nechce. Nebo který necítí úplně, že by tak měly být. A vlastně už jsem věděl, že asi asi nechce s tou bývalou jako si ji vzít, jo? Nebo já bych to nevěznělo špatně. Dobře, takže prostě stala se tragédie, svatbu jste zrušili. Svatbu jsme zrušili a ten vztah prostě se rozpadl. Ano, on už nebyl úplně jako, dobrým, ale tak jako necítil jsem to, že bych ten krok měl prostě udělat najednou. A dá se říct, že trochu zrcadlem bylo to, že jsi uvědomil, že život může být sakra krátký? No, to určitě. Bylo. To bylo a asi kdyby se to nestalo, tak asi svatba by proběhla. Já jsem se pak dozvěděl, že zajímavou věc jsem si teď uvědomil, že vlastně ten můj svědek, ten Matěj, potom už jako, že on s tím nebyl jako taky smířený, že mi musí ta svědka jako... Necítím. Na téhletý svatbě. Jako. To ne, že by mi nechtěl dělat svědka, ale že zrovna teda jako... Je to zajímavé. Jo, ale... No, Aleša. Necítil to taky. Jako, no, rozumím. Na to neudělal kvůli tomu, ale prostě tak ten život se někam jako nasměroval jinam. A potom plynul teda čas a cítil si třeba zodpovědnost za to, že... Pomůžeš ty jeho jako vlastně... Jo, to tenkrát vlastně... Vy jste se asi znali, ne? Normálně. Ano, my jsme se znali jako kamarádi i s manželkou Matěje a znali jsme se, určitě jsme, protože oni tenkrát provozovali v Rakousku penzionek, takže jsme tam za nima jezdili, pak se vlastně přistěhovali do Plzně a já určitě měl v ten moment to nutkání, že jsem prostě tam ten, který tam musí jako pomoct. Mm-hmm. Takže jsi to bral jako mentálně nebo naprostou samozřejmě. Úplně to pro mě bylo jako naprosto jako samozřejmě a pak z toho vyplynulo to, co z toho vyplynulo teda postupem času, že víte, my jsme jako zvažovali s Ondrou kam až tenhle příběh, který je zvláštní a napsal ho život otevřít, ale na jednu stranu ono je na něm krásně vidět z mýho pohledu to, že když se stane nějaká tragédie
A teď nemyslím jenom konkrétně tu tragédii, o které teď mluvil Ondra, ale jakákoliv ve vašem životě, tak s odstupem několika let, když prostě přebolí takový ten nápor té první bolesti, tak vždycky každá situace přinese do života i něco, co má hodnotu. Vždycky při tom pohledu zpátky to tak je. A Ondry příběh je extrémně zvláštní v tom, jak se vyvíjel dál, protože Ondra teda cítil zodpovědnost za tu manželku toho nejlepšího kamaráda, jezdil jim tam pomáhat a dá se říct, že asi zcela přirozeně tam začal vznikat nějaký vztah. Jo, on, já jenom chci říct, aby to neznělo, bylo nás víc, jakoby, samozřejmě to nebylo jsem jenom já, jo, no. ta parta těch kamarádů okolo nás je jako suprová do dneška. Takže se ty lidi semkli a ano, pomáhali. Ano, tak určitě, jak to šlo, samozřejmě, musím říct, že si asi můžu prozradit, že moje současná manželka vlastně která v té době vlastně ovdověla, tak to nesla velmi statečně. Jsi vzal lidem pointu, Pečko. Jo, tak se mluvám, on. Jsem to přeskočil. No každopádně prostě Ondry vztah se nějakým způsobem jasně, tam začal prohlubovat. Ano, prostě začalo to, začala tam být láska, na rovinu to řeknu. Začala tam být láska asi úplně na jiných základech, bych řekla, že právě taková ta pravá. Ano, samozřejmě, ale je to jako, prostě to přišlo nějak tak samo a i jsme si myslím oba dva cítili, že to je jako obou strany, že to ale prostě přišlo to po nějaký době. Ale jak dlouho to trvalo, jako snažil ses to třeba v sobě napřed jako popřít? No jo, snažil, já jsem si říkal, tak co tohle to až... Co na to řeknou ostatní? Lidi. Co na to řeknou lidi, no. A tady bych tě na chvíli chtěla zastavit, jo, protože v tomhle příběhu to je zrovna ten moment, o kterým mi velmi často píšete, že vždycky říkáte, že něco cítíte, že jste tomu plně oddáni, že tam cítíte, že by to mělo být, že ta intuice vám to říká. A pak přijde takovej ten hlas, a co na to řekne okolí, co na to řekne rodina, co na to řeknou lidi. Ale kdy to vzdáte, proč ty jsi to nevzdal? Tak to bylo to silnější prostě, takže já jsem do toho šel a... Bál se z těch reakcí? Určitě jsem se bál reakcí. A tajili jste to nějakou dobu? Nebo velmi krátkou si myslím, velmi krátkou, než to bylo opravdu jako jasný, že to tak je. Uh-huh. Tak jsme to asi postupně začali tak jako trousit, zveřejňovat mezi naše asi kamarády a známí. Jaký byly reakce? Jako doslova někdo mi neřekl do očí, nebo že by, jakože, tyjo, to je super, nebo prostě jako, jo, nebo jako, to ne, ale asi jsem občas od někoho cítil, že to není, jako, že se nad tím podivuje a asi na to potřeboval nějaký chvilku prostor, aby to schroustal, jako, a možná pak později zjistil, že vlastně, jako, a proč ne, že jo, jako, no, tak, jako. No, každopádně, váš vztah pokračoval? Ano. Po pěti letech přišla Mája. Po pěti letech přišla Mája, naše jako společná dcera. Mm-hmm. Laurinka, který v té době tenkrát byl 8 měsíců, tak je dneska vlastně 9. A Štěpánovi synovi bude 11, takže krásný 3 děti, který si spolu i rozumějí, občas i nerozumějí, jak to je normální. Už dokážou kooperovat. Už jo, a tak to vývoj dítěte prostě postupně, to tak každý to tak je. A bylo v tom spoustu začátku jako překážek různých a situací, to vůbec jako si člověk nedokáže v tu chvilku představit, co jako všechno nastane jako v ten moment. To někdo jako a teď bude to, tak to se vůbec nedá říct, jo, takže bylo tam spoustu překážek, házení klacku pod nohy a podobně. Jo. A ustáli jste to. Ustáli jsme to, bylo to těžký a náročný někdy, ale dneska si myslím, ale že jsme ve stavu. Ale litoval z toho někdy? Ne, nikdy. Ne, nikdy. To chci říct na rovinu, že nikdy jsem toho nelitoval a podstoupil bych to znovu, jako jo, ale prostě říkám, opravdu to bylo někdy jako náročný, nejen pro mě, ale i pro moji současnou manželku, jo, hlavně taky, ale snažili jsme se to prostě nějak tak zvládnout, to myslím si, že dneska je to, já mluvím teď za sebe, myslím si, že ona si to myslí, že dneska je to. Tak třeba ji někdy pozveme, fajn. Že jo, by taky mohla něco říct. Určitě. No a ty jsi byl teda, Ondro, tady, provozoval jsi Krušnohorský dům. Já jsem tady začínal, my jsme tady začínali s kolegou a
Takže to bylo v té době tak nějak plus minus v tom roce, prostě se to tady to všechno jako začalo vlastně jako ten život mlý. Úplně jako skončil jsem nějaký mý bývalý práci, ne úplně jako taky nešťastně. Takže se zbordili kulisy. Jo, takový to ano, bylo to tak jako ve velmi krátký době. Já teď nejsem schopný, jestli to bylo v průběhu jednoho roku nebo roku a půl, to už prostě mi to tak nějak splynulo v nějaký jeden moment, jo. Ale začalo něco novýho, začal nový život, začala nová práce, do toho jsem měl stučnili játra, manželka je prostě krásná, hubená, ženská, takže já jsem vedle ní možná chtěl vypadat taky líp. A byla tam inspirace. A ona žije zdravě a vaří zdravě a všechno, takže to všechno tak nějak do sebe jako zapadlo, že ten přístup k životu se najednou trošku jako otočil, mm-hmm. Že by asi vedle sebe nesnesla kuřáka. Trošku víc se otočil komplet. Tak, ale nebylo to jako takhle, že se to prostě a za rok je všechno jinak, jo? To chvilku jako trvá. Hlavně jakoby to mentální v hlavě i to fyzický jako to tělo, že jo? Prostě ty měníš nějak jako to tělo do nějaký podoby, jsi pak na tom líp i mentálně. Ale zažil jsi takovou absurditu jako já, že třeba ve chvíli, kdy jsi byl fakt plný energie, jakoby dá se říct v tom sportovním výkonu spokojený, nadšený, nebyl jsi unavený, byl jsi zdravý, že ti začali lidi říkat, jestli nejsi nemocný, když jsi zhubnul. Jo. To jsem měla já, protože já teda to mám celý život, ale když začnu víc prostě sportovat nebo víc něco dělat, tak ještě jako schodím 4 kila, na mě to je strašně hodně jako vidět, že jo, to prostě jasně. Se propadnu v obličeji a tak. A ve chvíli, kdy já se cítím opravdu nejlíp a jsem plná té energie a prostě vím, že jsem naprosto zdravá, tak mi chodí, jako jestli nejsem nemocná, jo. Že jsem pohubla. Tak je to... No, je to tak, no. Je to absurdní. Jo, jako lidi, kteří mě díl neviděli další dobu, taky ty kamarádi, co mě viděli jako každý den, nebo ne každý den, ale vidíme se prostě pravidelně, tak ta proměna není úplně taková jako pro ně jasně jako hned na první pohled, ale potkal jsem za rok, za dva prostě, že spolužáka ze střední, z výšky a jako prostě co se ti stalo, jako nažer se, že? Klasická věta, nažer se a já jsem si ho takhle jako proskenoval, že od hora dolů a jsem si říkal sám sobě, jako mám mu to říct, že by něco měl dělat, nebo jo, protože prostě já nevím, možná to je jenom můj názor, ale já teď dost často to sleduju a ty lidi mají dneska prostě nějaký standard jako toho, jak jako vypadají. A jim to jako nevadí, jo, to ještě jako, oni to třeba i vědí, že jako na tom nejsou dobře, že by měli třeba jako ta největší nemoc, že obezita prostě jako, tak to dneska jako nikdo neví, že to má, že jo, prostě no. A s tím pak souvisejí další a další zdravotní problémy. A dneska prostě ten standard je někde úplně jinde, jako jo. To znamená, my dva jako jsme, no. Nejsme standard prostě. Pro nás jsme, ale jako... Jasný, pro ty lidi to může působit, že je člověk nemocnej. Přesně třeba. Tak. Feťák. Já jsem měla feťák je taky dobrý. Fetuje. Já jsem měla kamaráda, ten teda taky měl nehodu, ale o tom jsem mluvit nechtěla. Chci jen říct, že právě začal jeden čas extrémně sportovat. Mm-hmm. A vlastně, když byl na vrcholu svých fyzických i duševních sil, tak vážil o 12 kilo nějak méně než normálně a všichni mu říkali, jestli má rakovinu. Mm-hmm. Takže pak si dal přes dívku rakovina. No. A co je na tomhle příběhu teda úplně absurdní, že jak mu to ty lidi říkali, a říkali mu to aktivně, protože skoro při každém našem setkání říkal, že už nic jiného neslyší. A on se tím fakt začal užírat a začal to řešit. On ji po dvou letech dostal. Jo, a to ti říkám, že tam ta mentální složka, která vytváří to, co zkrátka je, zapracovala a že ty lidi, který lidi, kdy mají na člověka takovýhle poznámky, tak si vůbec neuvědomují, co můžou způsobit. No. Jo, po někom to jako sjede dolů. Ano. A po někom ne. Po někom ne. A takže... Já to jsem třeba možná taky takový byl, ale jako člověk se to musí jako postupně jako tím projít a naučit se to. No. Nebo jako není to, že teď to dělej tak, tak to teď člověk jako začne od sebe. Jo. Jako já jsem si prošel taky něčím podobným, nebo ne úplně, že bych jako... Ale řeknu, jak samozřejmě po téhle fázi toho
po těch, řeknu, stučněných játrech, kdy člověk teda nějak zhubne do nějaký něco a postupně, jo, to nešlo, no, tak jako, že bych zhubnul... celý ten životní styl, že? Ano, změní životní styl, přesně tak, jako najednou vidí věci jinak a ten sport pak jako začal, jsem v tom začal hlavně jako pro mě, teda pro mě osobně, nevím, mm-hmm. jako jak to mají ostatní, ale pro mě osobně mě to jako pomáhá velmi psychicky. Mm-hmm. Jo, nevím, jestli to jako člověk úplně pochopí, dokud tohle jako zažije, ale ty endorfiny, ta euforie z toho, že se prostě někde jako projde i v lese třeba. A ještě tady, ne? Tady, třeba na horách, nejlépe, jo. Já nemám rád takový, že se projdeš jako někde, kde je dalších jako milion lidí, jo. Ve městě. Ve městě nebo na cyklostezkách, to úplně nesnáším, jo. Ale já třeba jako jít někam do přírody a tam být, ať už v nějaký společnosti přátel. Výhoda toho kola je, že relativně ujedeš nějakou vzdálenost, poznáš toho víc, než třeba když jdeš jenom běhat, že běhat chodím občas taky, tak to je taky hrozně fajn. Výhoda je, že nazveš kecky a jdeš a za hodinu máš hotovo. Jo. Každopádně ve sportu se za ty roky trochu posunul, kolik jsi najel na kole za rok? Tak řekni ono nám to. Ono, Ondro, já, ještě nám takhle, to. Já to řeknu, ale já chci říct důležitou věc. Jo. Já nejsem zastáncem toho, že bych si počítal jako kilometry najetý. Není to, jak ty takhle dělíš, není to jako obrázek toho, ty výkonnosti. No to určitě. Můžu najet půlku a můžu najet půlku někdo jiný, že? Tak ono něco jiného na horském kole v terénu a něco je na silničním kole podal Labe, kde ty průměrné rychlosti jsou dvojnásobný. Jo? Takže najet 6 000 a 12 000 je rozdíl. Já vám řeknu, proč nám to Ondra nechce ne, říct. Ne. Dobře, najel jsem, asi nejvíc za rok jsem najel. A není to žádný jako, tak možná pro mě to bude extrémní číslo, ale pro mě to není, nebo není v té komunitě, který já jako jsem, tak to není nic extrémního. A bylo to asi 13 000 km. 13 000 km na kole za rok, což není, jako pro někoho to může být moc, ale někdo řekne, no já jsem najel 20, jo. Mm-hmm. Ale to už musíme říct, že 20 000 už je to braný, že to bude skoro teda asi nějaký jako profi cyklista. No, každopádně, ty si kromě kola, tady jedeš běžky, je to tak? No určitě, mě to kolo samozřejmě baví, ale otvírám, mám rád sport, ne všechny, některý sporty mě nebaví na rovinu, ale ty běžky je to vlastně jako podobný, protože jdeš prostě někam do přírody, uh-huh. Navíc tam jako v zimě, mám rád zimu, mám rád sníh, mám rád prostě tu atmosféru zimní, takže... ani Ondra už mě tolik nebaví. Opravdu rád. Ondra je z těch, co ráno honí rolbu. Hmm. No to jsme viděli všichni. Ano, když ji vidím, tak jako okamžitě jdu za ní, protože za ní je čerstvě upraveno. Ale... Tak. Hele, Ondro, a ještě řekni. Běžky, kolo, to je asi tady jasný. Jasně. Jo. Co dál, co tady jde? Hele, začal jsem třeba loni nacházet jako hrozně hezky, že mě pak jako tobě za poslední dva roky... Hodně lidí začali jít na kole a na běžkách, samozřejmě tou dobou, korona dobou, tak začali víc sportovat, nejdou sehnat kola a podobně. Tak jak už byly přeplněny ty magistrály běžkařa, tak jsem si koupil sněžnice a objevil jsem zase prostě něco úplně jiného, že na těch sněžnicích se jde kamkoliv, kde nejsou ty lidi, kam normálně by na lyžích jako nemohli jít a nejdou. A není to ani cesta, která není upravená, kam jdou pěší. Prostě opravdu jdete jako divokou přírodou, kde třeba v létě neprojdete, protože tam prostě jsou rašeliniště, které jsou zimně zamrzlý a ty klacky se takhle zavanou sněhem a prostě můžete jít tou krajinou sám s hůlkama poslouchat třeba ve sluchátkách nějaký podcast nebo hudbu a je to hrozně, je to paráda. Úplně mě to hrozně baví. Ale to jsem ještě nevěděl, že to tolik toho sněhu, jako ono to chce, aby toho sněhu bylo opravdu hodně, aby to mělo smysl. Že dokud se nepropadáte po kolena ve sněhu, tak můžete jít i normálně takhle, že v tý přírodu. Ale ta sněžnice vás jako tou plochou podrží a je to hrozně fajn. A ono se to možná zdá, že člověk jde jako za sněžnicích s hůlkama, ale ono to jako dá zabrat. Když pak jde v nějakém jako složitějším terénu, nebo jde do kopce, tak já jsem třeba jak byly zavřený vleky, tak já jsem chodil vlastně ve sněžnicích po sjezdovkách nebo lesama nahoru a měl jsem snowboard na batohu a sjížděl jsem prostě ty prašenový plány, které se neupravovaly sjezdovky, protože nebylo proč, protože nejezdily vleky. A pro mě to byla prakticky nejlepší zima, co pro jsem asi kdy zažil. Vyská, jo, mě vlastně nevadí, že jsou zavřený vleky. Mrzí mě to třeba kvůli dětem, který jako se naučili hezky ryžovat a že třeba nemohli.
ale tak teď už to snad je zase, ale zase objevili třeba něco jiného, jo, takže prostě. Takže tak. Něco pro ale něco. Je, chci říct, že ten sport, to může být jako cokoliv, jo, já jako nemám... Jaký vztah máš k józe? Chodím, cvičím, sám ne, na to nejsem. Já tu jogu beru jako zatím jako stretching. A jako chodíš pravidelně? Snažím se chodit pravidelně, jednou týdně. Měl bych víc, ale jako nedá se to tam už aspoň jednou. Manželka chodí tak, jak se by to střídáme, nebo jsme, když jsme měli hlídání děti, tak jsme vyrazili spolu. Ale yoga je hrozně fajn. Hlavně jako na to, že pokud opravdu se tam odprostíte od všeho, tak na nic tu hodinu tam jako nemyslíte, než vnímat třeba tu hudbu, která tam hraje. A ta lektorka, která tam prostě mluví, já můžu mít zavřený oči a ona mi říká přesně, co mám dělat. Jako chytněte si pravou rukou pokrčené levé koleno a otočte hlavou doleva. Tak to je jako prostě pro mě, já pak si chodě říkám, to je pěkný protahovací cvik, ten se pak nikdy doma udělám a už to nikdy jako neposkládám, jak to bylo. Jo. Tak, ale ta yoga, byl jsem na několika, jako, u několika lektorů a ne vždycky je to jako stejný a yoga, jo? Musí si každý jako najít to svoje, co ho baví. Já nejsem úplně takový ten zastáncem nějaký ty power yogi, takový toho, že se tam splavím. Mm-hmm. To já si jako vyřeším jinde, při nějakém sportu. Pro mě to je vyloženě jako pro chlapa, který se v životě nikdy moc neprotahoval, tak důležitý, abych se zase cítil o něco líp. Což funguje. Funguje. Měl bych to dělat každý den, ale ne, to není. No a co otužování, Ondro? Tak, otužování, já to mám rád... My to budeme rád, mít dneska live, jo, já takže... to mám rád po sauně, jakože ze sauny prostě se tak vyhřát, že se člověk těší do té studené vody. I což... tady, do toho jezírka? No, do jezírka ne, jako dneska je zamrzlý jezírko, takže to jsem mimochodem, ještě... Mimochodem dneska bude premiéra. Ponor tady v jezírku a ještě... říkám na Ondru. Ponor bude, jestli bude výnor, to nevím. Ponor bude. Říkám, je zamrzlý, včera tady bylo asi -7 nebo kolik, to byla fakt zima. A Ondra říká, jo, je tam led, ale pravej horní roh, jak to bylo, je tam je přítok a tam... To znamená, pravej horní roh nezamrzá. Doufám, že zamrzá. No, teď bych chtěla říct tu spojitost s těma workshopama, jo, proto tu taky sedíme, abyste věděli, protože já jsem zvažovala, že... ty workshopy se mnou, ty, co už proběhly, tak vždycky jsem měla zpětnou reakci, že to je fajn a že to je opravdu ale náročná mentální práce. A já jsem si připravila takový specifický techniky, které vedou k nějakému extrémnímu vědomému přetváření těch životů, který žijeme. A chtěla jsem něco, co by to trochu vybalancovalo, jo, aby to pro vás mělo smysl. To znamená, že ty workshopy budou probíhat nově a budou 2-3 denní. A udělám to právě tak, že tam budete mít program se mnou a zároveň tam bude ta outdoorová aktivita s Ondrou. A teď se neděste, vy, kteří nejste sportovci, protože nám nejde o to vás tady sportovně lámat do nějakých oddílů. Ale spíš nám jde o to, abyste v přírodě, kde je neskutečná energie, v kolektivu lidí, kde lze vlastně nabalovat ta sekundární energie, která bude kooperovat mezi vámi v té skupině, která tady s náma bude. Tak aby nějakým způsobem jste tady něco viděli a viděli jste to, přítomnosti někoho, kdo to tu zná jak svoje boty, se dá říct, protože tady asi jako není stezka, po který si nešel, ne? Nebo nejel na kole. Rád bych, aby ještě nějaká taková byla. No a Ondra má i takovou jako neskutečnou zajímavost, že vytváří zajímavou věc pro cyklisty. To znamená tím, jak to tu má najetý, ty hranice a do Německa a tady v Čechách, tak jak to zná, jak zná všechny ty cesty. Tak vymyslel takovou jako věc, že když přijedou cyklisti, tak on dokáže podle toho, co oni chtějí, jim sám vytvořit tu trasu a dokonce ji nějakým způsobem, já jsem technický antitalent, přenést do takové speciální navigace, kterou jim prostě dá na to kolo a to kolo jim je to tak. Ta navigace kolo jim hlásí, řídit, to kolo nejede samo. Kolo řídí, šlapou a vlastně hlásí třeba zahnout doleva nebo doprava. A mají z toho ten požitek, který chtějí mít, protože on to tam dokáže naprogramovat. A
pro mě to bylo hrozně zvláštní, protože jsem říkala, jak to můžeš dělat, jak si to můžeš pamatovat. Hmm. A to je právě o tom, no. To je právě o tom, když tady jste 12 let nebo 11 let a když to tady každodenně děláte, tak už to tam máte asi zřejmě v té paměti naprosto obtisklý. No. Takže chci říct, že ty workshopy budou probíhat celoročně a bude to vždycky o tom, že tam bude i nějaká výprava s Ondrou a se mnou samozřejmě. Mm-hmm. To znamená, že dáme něco podle toho, jak na tom budete fyzicky, psychicky, domluvíme se, abyste viděli kus opravdu divoký přírody, abyste se dostali někam, kam se běžně lidi nedostanou, abyste z toho měli požitek. Ondro, já se ti chci zeptat, teď jsme mluvili hodně o zimě. Mm-hmm. V létě chodíš i na výšlapy? Nebo jsi radši na tom kole? Radši jsem na tom kole. Chodil jsem s pejskem na výšlapy, ale pejsek už není. Takže teď jsi spíš na tom kole. A spíš na tom kole, ale mám rád vlastně třeba podzim na ty výšlapy, jo? Protože už to třeba není na to kolo úplně a tak člověk potřebuje si tu přírodu projít i jako, nejde všechno projet na kole. No, nebo nejsem tak úplně technicky znatý, abych projel úplně, nebo prostě se to nedá vidět nebo sjet. Takže člověk některé ty věci potřebuje si propojit někde i jako tady v tom okolí, že si to tam jako potřebuje projít. A tak na takové ty hajky podzimní, tak to miluješ, jako podzim prostě. A je tady ty barevné stromy, tak to je prostě... Vždycky říkám, to je nejhezčí období celý rok. Pak to říkám v zimě a pak to říkám v létě. Jaro takový je, no, když se to tady probudí, takový mdlý, no. Ale i tak to tady je jakoby nádherný samozřejmě. Když je na jaře ještě sníh, tak je to fajn. Když už je na jaře teplo, tak prostě, ale tím, jak jsme na těch horách, tak přece jenom tady jako to chvilku trvá, než se to probudí. A já si určitě připravím nějaký venkovní rituály. Je tady sauna a je tady možnost právě otužování v jezírku, takže každý ten workshop bude mít trošku jiný program a každý ten workshop bude mít takovou trošku jinou energii. Takže pokud budete chtít s námi tady strávit nějaký čas, pokud budete chtít hodit za hlavu takovou tu energii těch všedních dní a vnímáte prostě uvnitř, že chcete něco změnit a opravdu si zatím jít, tak sledujte můj Instagram, sledujte tady stránku Detoxikuj život a já vám předpokládám nejpozději do týdne sem dám podrobnější informace. Jinak jsem vám chtěla poděkovat, že byť naše vysílání je neavizovaný, že jste přišli, nechám vám ho tady v záznamu na stránce a budu ráda, když se uvidíme tady v Krušnohorském hoře, dvoře na Cínovci osobně. Takže Ondro, já ti moc děkuju za to povídání, za to, že jsi přišel. Já ti děkuju za pozvání. No a za to, že máš chuť jako být pro lidi průvodcem. Jo, určitě, já jsem na to... Protože já jsem opravdu dlouho hledala někoho, nejenom někoho teda, kdo dovede skákat z běžek na sněžnice, ze sněžnic na kolo a pak jít túru. Ale hledala jsem někoho, kdo tam má ten svůj transformační příběh. Někoho, kdo dokáže tím být těm lidem blíž. Protože většinou se na ty workshopy sjíždí lidi, kteří si řeší složitý situace nebo je mají vyřešený a nevědí kudy kam. A je prostě fajn, když ta energie je taková pospolitá a jde sdílet. Takže vám moc děkuju za to, že jste a zatím se mějte krásně. Mějte se fajn a těším se na vás. Ahoj.